Čau, dosledně tady Ethan, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox. A je to tady, event nám byl oficiálně spuštěný, jak si můžete všimnout nalevo, event už má svoje vlastní stránky, takže jdeme se na to podívat, tady máme jejich logo a tady máme všechny čtyři hrdiny, pro který můžeme sbírat česky, aby byly nejlepší. Zatím vede tato holčička, jo, ona se asi bude líbit nejvíc, takže možná za ní budou hrát nejvíc, ale myslím, že tady bude třeba Krikrab, který chce hrozně tlačit tohleto vojáka. Tak uvidíme, bude to zajímavý souboj. Tady máme, jak vypadají česky po první týden. Liší se akorát tím, že tam bude jednička, dvojka, trojka, čtyřka, ono je to tady ukázaný vlastně. Takže ty česky budou úplně stejný, akorát tam bude mít na to jinačí čísílka. Vy teďka, když se připojíte do toho habíčku, tak dostanete zadarmo už oblečky jakoby rovnou. Ale nedostanete kompletní tu postavičku. To musíte mít odemčený jako všechny ty čtyři týdny, ty čestky. Plus tam přibyly tyhle ty speciální ceny. Tady můžeme vidět, že třeba čelenka. Tady bych možná řekl, že nějaký křídla nebo něco takového. To jsou ty speciální ceny, které se dostávají vždycky na konci týdne pro hrdinu, který bude mít nejvíc, jakoby, nejvíc nazbíraných bedínek. Plus jsou tady speciální, jako minule při Egghuntu jsme měli speciální launchery, který má admini, vývojáři a jakoby tvůrci herního obsahu, tak ty mají launchery a můžou vám dát jednu z těch bedínek, k tomu si řekneme než tak víc taky něco. Takže tady máme adminovou, ta je asi taková nejvzácnější sehnat, protože ono adminu na Roblox moc není. A tady máte oficiální skupinu a vždycky musíte číhat, kdo hraje a na koho by se dalo napojit, jo? Takže já vám to dám do popisku, tato holka, u ní jsem to získal já, tady dáte jenom join a když máte štěstí, tak se jenom připojíte. Pak tam máme tyhle ty video stars, jakoby to jsou obyčejní lidi, co natáčejí herní content, tak tady máme jich už o trošku víc, takže tam je větší pravděpodobnost, že se na někoho připojíte, oni mají ten launcher a střílej to, to za chvilku uvidíte ve videíčku. Takže, jak jste si u mě mohli všimnout, já mám všechny pozbíraný, plus jsem dostal jakoby oblečky, když se připojíte do toho habíčku. Jdeme se pojít do toho habíčku, abyste viděli, jak to vypadá. Tak jeho samotný habíček má tuto, zase to budete mít dole v popisku, tohle je oficiální vývojářský tým a jdeme na to, jdeme si to pustit. Tak jo, hra se nám načítá, nikam se napojujeme, tady hraje taková zajímavá hudba, radši si ji vypnu, aby mě YouTube neklejmnul. Dobře, tak asi mi to nechce dneska vypnout, nefunguje to tlačítko, musíte to tady prostě mít. A co, připojili jsme se někam, kde se střílejí zrovna teďka bedny nebo ne? Ne, jsme tady. A tady vidíte všechny svoje čtyři hrdiny. Je jedno, pro koho si vyberete, pro koho budete sbírat ty bedínky. Tak skočíme k zeleňáčkovi, třeba se podívat. Ten má takovýhle krásný to. Jak si můžete všimnout, 7 dní nám zbývá, aby jsme kolektli nějakou jakoby bednu z těchto her, všude jsou skovaný. Za první týden je to jenom, jo? Za první týden můžete v těchto hrách nikde sehnat bednu. Nechápu, proč tady nemám ukázanou, že já už ji mám kolektlou, ale můžete si všimnout, že máme jakoby čtyřku. Takže na čtvrtém místě zatím ho sbírá nejmít lidí. Tak, koukneme semhle. Tady zase, tadyhle v týře jsme si to získali, tady bychom to měli mít teoreticky odfajfkovaný u této holky, ale zase to tady nemáme, asi jim to zřejmě blbne. Ale zase všech těchto hrách můžete získat čestku, abyste měli splněný víkend 1 a plus jí sbírat bedínky, má už jich nějakých 44 tisíc. Tak, pak skočíme tamhle k nám, tam myslím, že je na třetím místě pořád, jump, tak. Tady bychom zase měli kolektlou tuhle tu hru, protože tam jsme to našli, tu bednu. Je na třetím místě 26 000 bedínek, což není špatný. No a nakonec vojáčka, ten je na druhém místě. Toto bude asi velký souboj mezi těma dvouma, takže se rozhodněte, pro koho budete asi sbírat. Je to čistě na vás, kdo se vám prostě líbí, jaký avatar je krásný. Má 35 000, začíná být doháněný a my jsme to dělali v této hře a taky to tady nemáme obfajfkovaný. Takže zřejmě je to blbné, ale vy byste to tam měli mít obfajfkovaný, že pro všechny hrdiny můžete, a je to tady. Teď se tady objevil zelený a zelený bedínky, kdo hází. Takže tady máme zřejmě developera nebo tvůrce obsahu. Kde to je? Podíváme se tam. Čau kámo, kdo to je? Kdo jsi? Ukaž. Je to videostárka? Ne, tak je to tvůrce. Takže jsou zelený bedny, pak jsou žlutý bedny, co střílejí modrý bedny. Jo, tady si můžete všimnout, tadyhle třeba Alex, jo, ten má zelenou bednu, má žlutou bednu, má od Robloxového vývojáře, nechápu, proč to nad sebou já nemám, a chybu modrá bedna. A tenhle ten střílí co teda?
To je tvůrce obsahu, takže to je normálně video Starka, tady střílí teďka zrovna. No a takže takhle můžete nazbírat tam ty bedínky a my máme vlastně pro první týden jakoby splněno. Já když na tu bednu vlezu, tak už se nic nestane, vidíte. Nic, už si ji neseberu, už ji sbírají ostatní lidi. Takže když se do jakýhokoliv hubu připojíte, tak prostě tam ty lidi budou, ale takhle jednoduše se dají získat ty bedínky. Tak jo lidi, já budu rád, pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr a lajčiky vždycky potěší a my se uvidíme u dalšího druhého týdne. Já nebudu sbírat ze všech her prostě ty bedny, ale až bude druhý týden, tak si ukážeme, že jsme zase ty nejjednodušší hry od 4 jakoby těch válečníků a ty si budeme splnit. Tak jo, lidi, mějte se krásně. A mějte se krásně. Čus, bus, největší autobus. Pojď, kámo, jdeme spát už. Dělej, pojď. Pojď. Pojď, Alexi, jdeme spát, už je noc. Jdeme. Už to vyjde pozdě. Ale tady jsou modrý.